Já vidím hodně, hodně rozmazaně, takže spíš jenom jakoby takový, vidím, že na tom ledě jako se něco děje, hodně jako míha, ale nejsem jako schopný už jako rozeznat, jo, jestli je to ruský hráč nebo český hráč. Nakonec dobrá klička dá bána, chytila, ou, Rutovi teď chytil náhrad přímo na bručle. To je škoda, protože Ruta už byl mezi kruhy a mohl pálit, toho by býval pálit, ale teď už hrají Češi přesilovku, jenže musí se bránit. Nakonec rána, která minula českou branku, ale teď je tady česká šance, 2-1. K jedním z cílů a přání Světlušky je umožnit stejný zážitek z utkání sportovních, jak máme my vidící. A vlastně díky komentáři Českého rozhlasu a díky tomu, že můžu být přímo na místě, ten zážitek je absolutně jiný, než třeba když to je jenom z rádia. A moc si to užívají, moc jsou z toho šťastní a vlastně není to úplně první utkání sportovní. Začínali jsme s fotbalem na podzim na fotbalové Spartě a dneska to je historicky vlastně první komentovaný hokejový zápas a tak krásné utkání Česko-Rusko a fakt si to užili a doufáme teda, že to nebylo poslední a všichni si moc přeji, aby to pokračovalo dál. Moc si to užili a moc děkujeme.